Den hrdinů. To je tradiční akce na pražském výstavišti, kde se i letos lidem mohli blíže představit složky integrovaného záchranného systému. Kromě vojáků také hasiči, policisté a záchranáři. Společnost má vědět, čím armáda disponuje, co dělá, jak působí, jak vypadá, jak se chová. A samozřejmě je nutné, aby se armáda představovala i z náborových důvodů, protože armáda sama o sobě nemůže existovat bez té společnosti. Návštěvníci všech věkových kategorií si na Dni hrdinů mohli prohlédnout ukázky techniky z různých armádních útvarů, posadit se do terénního vozidla Tatra nebo si třeba potěžkat zbraně. Jsou tu vojáci z Jindřichova Hradce z lehkého motorizovaného praporu, jsou tu vojáci z Žadce, jsou tu vojáci z vojenské policie s pyrotechnickým robotem, jsou tu výsadkáři s Chrudimi, s Kajmanem, takže skutečně tady toho vidět hodně. My jsme tady poprvé, protože teď je synek už ve věku, kdy se může jít. To je hezká akce, ne? Tady. Nejvíc mě tady zaujalo asi ty auta s těma kulometama. Jak se tam kouká do toho, je to zajímavý. No, zatím se tady malýmu líbily motorky, a když něco bliká. Myslím, že vojáci všeobecně. Rád by šel na vojenskou školu. Ty bys šel rád na vojenskou školu? Jo. Obrovský zájem byl kromě vojenské techniky, ale také o projekt Ministerstva obrany s názvem Příprava občanů k obraně státu. Návštěvníci si v něm mohli zasoutěžit o ceny, ale zároveň se i něco dozvědět. Ten Den hrdinů je dnem hasičů, policistů, záchranářů, vojáků, všech, kterým musíme děkovat za jejich službu. Ta jejich služba je často neviditelná, ale bez ní bychom byli ve velkých problémech. Takže děkuji jim všem.